A to takže rychle, musíme se vrátit z dovolení. Naše město nás potřebuje v okolnostech nepředvídatelných, v situacích nepřehledných. Já jdu na plnej benzín, bacha kočka, zatáčka. Je pátek 13. Mix značka. Ukazuje, že práce přibližuje, kára zrychluje, nabírá na otáčkách, pije víc benzínu inu. Putuje po silničkách, až dopluje, až mě doveze domů, tam kde parta kripuje. Město Praha je, věř tomu, věř tomu, věř tomu, věř tomu, věř tomu, věř tomu, věř tomu. U silnice další kočička, stopuje autička. Já zastavím, slečno, kam to potřebujete? No do Prahy, na party, na penery. Ale život v Praze je hra, tolik se může stát za tak malou chvíli. Jako třeba teď říkám, je to raz dva, už sedíme na zadním sedadle mýho auta. Hledám cíka, co tam kluci pohodili a pouta, abych jí mohl spoutat, snad upoutat. Jsem snad uchyla? Praha, až k ránu se chodí spát. Praha, není jenom most a hrad. Praha, je matka měst a nálad. Praha, co víc si můžu přát? P, S, H, A, k tomu připoč 4 a pak ještě L, A, dlouhá cesta. H, zapnu pasy a skačáku trhá do centra města Praha. Teďka volám číslo